Messi. Messi gol, kámo. Kdo jiný? Kdo jiný než Lionel Messiáš? Dámy a pánové, je zde oficiálně poslední díl naší Manchester City kariéry. To byla úplně první kariéra, kterou jsem tady začal, takže velice smutný konec, je to tak. Ale musíme se samozřejmě posunout k dalším projektům v roce 2023. Takže dneska tady dokopeme tu druhou sezónu a doufám, že se nám teda podaří vyhrát titul. Ligu mistrů jsme vyhráli, teďka nám chybí jen ten titul, takže doufám, že to neskončí fiaskem a že tu sérii zakončíme dobře. Samozřejmě, náš super tým znáte, přivedli jsme minule Bapého, máme Vinnyho, Haaland to je klasický stroj, dostal jsem radu, že bych měl Messiho posunout na to SOZ takhle dolů, což tím jak mu padá rating by mu ta role mohla sedět dobře. Taky jako vždycky klasicky doporučuju se připojit k našemu Discordu, kde už se to pomlčuje, ta komunita sbírá, takže pokud tam ještě nejsi, tak klikni na odkaz v popisku a joini to. Máme před sebou hromadu práce, takže jdeme na to. Hromadu zápasů si budeme jakože samozřejmě simulovat. 2 proti teďka Queen's Park Rangers, Viny a Frankie Deong, Rasa, Samozřejmě chtěl jsem říct, že hromadu zápasů budeme simulovat a budeme hrát ty nejlepší, jako třeba nás tamhle čeká ten Liverpool. Tak simulace proti Blackpoolu v FA Cupu, kam FA Cup se nám taky nepodařilo vyhrát a mám pocit, že tady prostě vždycky vypadneme úplně nějakou náhodou. Jedna jedna, ale ok, jedna jedna, bude odveta, let's go. Tak souboj s Liverpoolem je jako prakticky souboj o první místo, protože když je porazíme, tak jsme před ním. Takže zatím asi nejdůležitější zápas, kámo celý série, dejme tomu, no, v finále Ligy mistru, je finále Ligy mistrů, ale teďka nám jde o tu ligu a my potřebujeme Liverpool porazit. Tak do zápasu jdeme samozřejmě v plné síle. Já koukám, že oni mají Langa, kterýho my máme v naší Leicester kariéře, takže toho můžeme značit, že ten je kvalitní. Mají Akanjiho, což je náš stoper a mají Rika Luise, který je náš back. Tak to je kriz, My vlastně hrajeme proti našemu Bčku, teoreticky. <laughs> City a Liverpool v posledních letech, kámo, takový derby, to jsou ty zápasy tak skvělý, že se na to fakt teďka těším. Samozřejmě naposledy, co si pamatuju, jsme porazili, ale gól dával KDB. To doufám, že se nebude opakovat. No, Bapé. Ten balu na Halanda a to je dokonalá spolupráce, ale kámo to už asi nestíhám dát, no to je Ellison tam, ready. Záber Nuno Mendes, kam Nuno Men, prohrá ten souboj. A kámo ty prohráváme 1-0, Nunez dává na 1-0. To je velká škoda, že Nuno Men, on Nuno Mendes není prostě tak moc vysoký, hele no, to je jeho nevýhoda. On je takový ten ofenzivní back. Jde na Halanda. Vinicius Junior, Zpátky na Halanda, střela, je to 1-0, jedna, 1-1, jedna jedna, jedna, já jsem musel ten gol teďka. 1-1 hoši, ale kdo jiný než Haland klasicky. Kdo jiný než Haalandoš, kdo jiný, a kdo jiný asistenci než Vini, kámo, který má tuhle sezonu raketu. A máme si, jo jo, přetlačit, Hel, kámo, já jdu možná zmesím sám. To zvlášť prdel. Messi na Haalanda, kámo, neprošlo to. Jak se na ten Messi dostal, kde to vzal tu sílu. To je na Halanda znova, to už jsme tady viděli dneska. Kámo, ale jsem chytá takovou tutovku. Bape na Halanda. Pojď. Naše, naše, spolupráce Bape Haaland. Krásně, pojď. Je to... Kámo, to, to si děláš prdel ten Elisa teďka, to vychytal krásně. Ale jsem taky trefil prostředek bránky z nějakého důvodu. Půjdeme do druhého poločasu, hele, jedna jedna. Máme dostatek času to urvat na naší stranu, si myslím, že jsem úplně v klidečku. A tam je úplně volný Lang, ale Lang ještě nemá, kámo, podle mě takový rating na to, by dává takové šance. Což je pro nás jedině dobře. Musíme to tady, kámo, vyměnit. Musíme to vyměnit, protože tam tlačíme, ale nechce to tam padnout. Možná je David ta správná volba. Kamo, ofenziva, full ofenziva, jdem to tam prostě rozbít. Vypadá, hele, dobře ten roh, ne, ukáž? Ne, nevypadá, kámo. Kunku, pojď. Trefí do hlavy někoho, no to je taky banger. Alvarez, technickou. Alvarez, technickou kamaráde, araňá je tady, let's go. Jako byla dokonalá fineska, ne? To ještě nebylo ani na zemi. Je to skočilo. No jo, treflo to ideálně, kámo. Bez šance. Oden to rozbíhá, hele. Enkunku. Kenkunku kamo Alvarez, pojď druhý zápase. Je tam kámo, Alvarez, to se vyplatilo to střídání. Ideální střela, hele. To byla taková pozice, že to prostě dáš. Ono je dobrý, že máme fakt jako kvalitní hráče, na to, když to vystřídám a my vedeme. Oni jak mají otevřenou obranu, to tam prostě vždycky nějak dostaneš do ty branky. Kámo, je to tam? Ty body. A my jdeme na první místo v Lize. Tak jsem prvního Regena, Pedro Lopez, SOZ ze Španělska, kámo. 76 rating, kdo to může být? Za koho to je Regen? Kdo skončil kariéru tady v druhé sezóně? Klidně mi to může na do komentářů, kdo si myslí, že tohle je. Tak my máme před sebou odvetu s Blackpoolem v FA Cupu, takže zase simulace klasicky. To doufám, že bychom možná mohli vyhrát 5-0, kámo. První zápas je na druhé 5-0. Alvarez, Haaland, Haaland, Alvarez a Messi. Tak v Lize máme, dohráváme kolo s Lícem, hele, když vyhrajeme, takže klasicky jsme bod před United potřebujeme to vyhrávat. United je na prvním místě teďka, to je docela zajímavé. jestli bude jako Manchester derby o titul, tak to bude crazy. S Lícem 2-2 kámo, jsme ztratili body kámo, Bapečko dával gól a viny dával gól, ale s Lícem ztratit body, to je fakt blbý. Tak tentokrát další těžký souboj a je to s Manchester United a zase o první místo, jsou obod před náma. Víte, jak všichni víte, Manchester United není můj úplně oblíbený soupeř. Za Cityčku jsem je ještě nikdy neporazil. A teď je po první potřebu porazit, aby jsem šel na první místo Tabulce, kámo, protože to bude opravdu crazy. to tentokrát, seděme si ho, dáme tam Foudena. 91 rating. Fouden se strašně vytáhl, takže si myslím, že bude nejlepší hrát jeho. United tady máš ještě samozřejmě Ronalda, jinak Ronaldo teďka přestoupil do Al Nasru, to všichni víme. Bohužel už ho nebudeme vídat v evropských soutěžích a v Premier League, takže tady máme jednu z posledních možností ho vidět. No, s Lesterem se mi podařilo United porazit, ale se Cityčkem ještě ne. Všechno to začalo hnedka. Jeden z prvních dílů byl, když jsem dostal strašný náklad od United. A veze se to celou dobu. Kámo, kámo, ani já prostě dost, a, Ani další zápas prostě z United nezačíná dobře, já prostě do nich neumím, kámo, prosím, vysouvojte mi někdo. Bude druhý gol v 18 utkáních, je to ten to je neuvěřitelný. D. Lorenzo, kdo to je vůbec? On ten na a víní ten je rychlej. Ale co to zakončení? Bude schopný to dát? A nemusí to dát, když nahraje do prázdné branky, že jo? Samozřejmě. No, no na jedna jedna. Samozřejmě nedal jsem úplně ideální gol, ale v jiní, další asistence, to se, to se jako počítá, ten gol nebyl kámo vůbec jako krásný a na krásu tady nehrajeme, potřebujeme ten United konečně porazit, můžeme toho využít, da, další hnusný gol, další hnusný gol kámo. Ale já už mě to šif, fakt mě to nezajímá. Sorry, já potřebuju ten United porazit za jakýkoliv kámo situace. Vyhl jsem to, že Bape je neskutečně rychlej a tentokrát viný do prázdy bránky tapin. Let's go. A ah, je kámo. Ronaldo. Ronaldo to nenechávají mu prostor hlavně. Guardiol se vyskočil. Vyskočil si na Ronalda. Ne, jo, tam proskočil ten Eriksen, což se rádu. No, Ronaldo, kámo 2-2. Jak je to možné, že ten Eriksen nebo udržel balón? A přiznám, že v zápasy tohle je fakt jako ty zápasy z United, to je fakt kámo, jako derby jak svině tady v ty sérii. Halan balon, na Foudená, že bychom možná ještě... On to, on to pískne teďka kámo, ok, ok, dobře, píska to, nedá se nic dělat, 2 2 první poločas, já ti říkám, že tohle prostě vyhráme ten zápas. Zde do druhého poločasu bez změny, kámo, protože ty hráči jako hrajou dobře, jen potřeba přidávat další góly. Messi zvažil konec kariéry, to ne. Na Halanda, Halan posouvá na Foudená, kámo do práce bránky, tap in, let's go. Ty tapiny v tomto zápase, nezajímá mě to vůbec. Jo, je se Haaland ještě nesobecky posunul a Foden do prázdný. Bape na Halanda. Jo, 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 to je otevřený, to je otevřený. To je gol 4-2, kámo, to vypadá, že možná vyhrajeme 15 minut do konce. Skvělý pas od Bapeho na Halanda. Obrana unavená, otevřená, levačkou. Boom, kámo, 4-2. Let's go. Já jsem svaloval Ronaldo, to bude přímák. Tam hlavně ten přímák nedá. jinak to bude tlak jak svině. To je rozhrávka na krátko možná. Kámo, ne, je to střela? Je to střela. Je to břevno. On ten Ederson na ní nevyskočil. Kámo, dát pět gólů, a je tomu pět stapinu. Váš? Bape, kámo, těsně vedle. Je. Kámo, Casemiro. Ježíš, do to je to prázdné bránky, go Sancho. Je, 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 Ale víš co, to už nás vůbec nemusí trápit, ale ta situace, protože vyhráváme zápas stejně. Je to tam? Je tam na buřičko. Konečně jsme poprvé jsme porazili. V posledním díle jsme je zničili. Nebo zničili, to bych úplně o tom tak nemluvil, ale vyhráli jsme. Tak čeká nás první kolo osmi finále proti AC Milan, což bude simulace. Když tak budeme hrát to druhý, kdyby se to dopadlo špatně. Hle 1-0 pro nás. Messi dával gól. Tak to má přesně vypadat. Oni mají součka vlastně, AC Milan. Souček. Když jsme první, a ještě tomu máme zápas dobrů. Je kámo jedenáct do dokonce, pro nás 12. Vypadá to zatím velice dobře. Jenže 2, 2 simulace kámo s Newcastlem, Bape a Mendes. To jsou prostě ty zápasy, co musím vyhrávat. Tak je fake up s West Hamem, hoši. 4-2 pro nás, let's go. Bape, Bape, Haaland a Franky de Jong. Tak to má přesně vypadat. Snad poprvní první jsem vyhrál trenéra měsíce, let's go. Dostal jsem trenéra měsíce, kamo za tři zápasy, jedno vítězství a 9 remízy. To je taky crazy, no, Hele, ale tak zlobit se nebudu. Tak teďka další dvě simulace. První je Win nebo prohra 1-1 s Villou, klasicky samozřejmě Messi dával gól, to je paráda. Další zápas je FA Cup proti Chelsea, což jsme prohráli 4-3 v prodloužení, Zanio dával ve 108, Timber dával ve 106, udělali v 92, kamu to byl crazy zápas, ne? Docela. Ale 4-3 jsme bohužel prohráli, že se FA Cupu jsme venku, jako vždycky. Ale představám, že v dalšími sérii se na FA Cup za, na to jako zaměřím a vyhravu já jsem FA Cup za nikdy nevyhrál, takže snad příště, v příští sérii, která se chystá, budu se soustředit na FA Cup. Tak ale další zápas už si zahrajeme, je to odvěta proti AC Milan, kde vedeme jenom 1-0, takže se budeme zahrát, aby se nestala kámo nějaká pohroma. Jdeme s nejsilnějším týmem, co máme a jdem postoupit do čtvrtfinále. Jdeme na tohle, kdyby se nám podařilo vyhrát back to back ligu mistrů, tak bych se nezlobil, že jo? Ale fakt jako priorita, jak jsme si řekli na začátku, je liga tentokrát, protože liga nám chybí my prohráváme jako ve třetí minutě 1-0, no tak co tady řešíme? Co tady chceme řešit, že back to back liga už prohráváme ve třetí minutě, kámo, to je neuvěřitelný. Bape, kámo, to by mohlo být na Halanda, ne? Jo, já jsem tam šel nůžkama, tak to je neuvěřitelný. A že tomu jsem fauloval, tak je dobrý. A je, hele, a je. U, uh, kámo, Ederson nás zatím teďka podržel. Jo, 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 Bape, rozběhnutý, kámo, ten je nejrychlejší na světě. A to by měl být gol, ne? To je gol, kámo, 1, -1. Jo, ale tady prostě pro ne, to neubráníš, ten je moc rychle. a to zakončení, kolik má zakončení, 90 kam ke stovce, ale blíž jak k čemukoliv jinému, takže prostě. Jedna jedna, důležitý gol, součtu dva jedna, pátky postupujeme my. A to je znova, to stejný. Kámo uka. Ježíš to je taková škola, to mohlo být pěkný gol. Kamo našel Enkunkua, a ten nahraje. A je to gol? Je to gol. Bapečko, druhý gol v zápase. Foden tam našel krásný balon na Nkunku a ten to poslal zpátky a Bape, ten se nemýlil, kámo, to je raketa. Takže to zkusí přímo na branečku, Kámo, no divé, já mám to tam, on to tam propašoval. Ale Nkunku, kancelo. Zastavíme se, kámo, trivelka velká. Na Foudena, kámo, tři jedna. Čtyři jedna součtu a myslím si, že tady postup je dokonán. A ta trivelka je nejlepší trivelka na světě momentálně, dívej se na to. A Foden, kámo, s přehledem, z první, let's go. Jak to mám ránit to frajera? Má divný movement úplně. No dívej, že se mu odrazí balón. A urve gol, samozřejmě, ježíš kryste to byl disaster to bránění zase. Kámo, já se musím tak zlepšit v tom bránění, to není možný. Oh, ale a druhý gol, kámo. Nezakřikl jsem to? Ježíš Maria. No je potřeba si to teďka pohlídat, neudělat žádnou pitomost, jinak zbytečně půjdeme do prodloužení. Franky Deon, hledá na Davida, zkusíme s Davidem technickou. Uu, a nebo to daleko od branky. Posune, ne, to je Messi. Messi pod sebe, je to vlastně kámo, není to vlastně jak, to chytá, ale kámo, postupujeme. 4-3 v součtu, hele, byl to jako fakt, byl to krutý dvoj zápas, jako to si budem. Kámo, Enkunku se tady rozhodl, že chce odejít takže Enkunku na konci sezóny odejde, což už jako nás nepostihne, ale Enkunku už není spokojený, chce odejít, takže ho necháme samozřejmě jít, nebyl si to dobrý, to bohužel ne, už se ze svých zkušeností mu dáme, ale Enkunku nás opustí. Teďka si Enkunku řekne, kámo, že chce hrát, děláš si prdel mě, tak dám ho tam, ale kámo, jestli prohrajeme, tak je to naposledy, co no byly 3 1 Bape, Haaland a Haaland. Si plně řekne o přes tu borec a potom chce hrát, tak kámo to je neuvěřitelný. Taká moje tady nabídka na Enkunku a za 159 milionů od Realu Madrid. Já tady ani nebudu mluvat cenu, rovnou to přijmu, protože jak říkám do třetí sezony se nedostaneme, když v létě odejde. Ale jeho budoucnost je v Realu Madrid, což je takový jediný reálný tak, který vole by se dal udělat z Manchesteru City. Řekl mi, aby chtěli jít. Tak a tady se mluvá se a jdeme na Ligu mistrů. 3, -3 Tři 0? Tři proti Southendu. To znamená, že my jsme v lize druzí a první je kámo posaď se na to vezdem. No to se úplně posral. a kámo 63 gólů, 32 dostali, oni dostali mít golů jak my máš skoro stejně jak my co to je za blázny. Samozřejmě ten jak nás mohl tak rozstřílet, ty vole, kde to žijem. Kámo no, vezem tady boje o titul, to někdo hraje, tak kámo, to někdo hraje Road to Glory tady s nama, ne kámo, a prostě dotáhl sem, semka, jak je to možný. No ale jak vidíte, máme před sebou zápas s Parisem. A i minulý rok jsme hráli s Parisem, vyřezat si části, pokud se nepletu. A kam ukradli jsme Bape, ukradli jsme Messiho a teďka si tam proti tím zahráte docela crazy. První zápas zase bude simulace a druhý, druhý kolo budeme hrát, kdyby to náhodou dopadlo špatně. Goldával Vini, Goldával Haaland a Goldával Messi, vyhráli jsme 3-1. To vypadá, že možná to projdeme kámo simulací a postoupíme i tak. že ten nás čeká Fulham. Taky důležitý zápas, samozřejmě nestratit body. 2-1, Bape a Vini, let's go. Tak odveta proti Parisu, simulace, kde jsme hráli 1-0, celkově 4-1, dával gol Bape, Ježíš Mora, Bape dával gol. Tím pádem jsme vyřadili Paris a pokračujeme do semifinále. Tak a ve zem, kterým bojujeme o titul, a zároveň teda samozřejmě mají s Liverpoolem a s United, protože ty body jsou fakt vyrovnaný, ale ve zem zaváhal. A my jdeme teďka hrát proti Arsenálu, zápas, který teďka budeme hrát a potřebujeme vyhrát, abychom se dostali zpátky na první místo. oni si tam nechávají kámo úplně vyfluslý Odegaarda. A oni prostě, proč si nekoupili nějakého playmakera, to nechápu, jdeme porazit, jdeme porazit Arsenal. Tady kdyby, jsme tady ztratili body, tak to nás ráně už může mrzet, těch dokonce už není tolik. A jako nehrát bych ztratil titulovou bitvu s West to bylo docela ošklivý. Je to tady výkop, hrajeme doma, tady je to prostě povinnost vyhrávat. A Haaland, Frenkie de Jong. 1 jsem chtěl říct už, ono to bylo vedle. Enkunku ten balona na Halanda. Já to zkusím z první prodloužit. Jo, tak já jsem myslel, že to bude takový ten Van Persie gól, ale ono to spíš byl takový Lidl Van Persie hlavička, nevadí. Balon na Halanda, to už musí být teďka gól, mi neříkej, že nedám. Já ja, nedám, já řevno, ty vole. Oden a to je znova na Halanda balon. To už musí být gól, no kámo, konečně. Ten Haland byl tak v 88. šanci tenhle zápas. Jako ty balony za obranu jsou crazy, no. ten Haaland je na to úplně kamo nastavený, podle mě se narodil pro to, aby zabíhal za obranu a dával góly. Ale Gomez balonu, Foden, Haaland, Komal Haaland a to by mohl jako zakončit reálně. Ne ja, co se to děje sakra. Haaland z minulý sezóny kamo zakončoval každou šanci a tohle jako... Ok, no, koba to slabší nohou sice jo, ale i tak. Možná to padne do bránky, bude to nejistší gól. Ne, kámo, tak to jsem byl zase trošičku naivní, ale musel jsem to zkusit, ne? Aspoň jednou jsem to musel zkusit. Musím říct, že ta FIFA s Arsenalem tady neudělala úplně jako dobrou práci, protože my jsme fakt k ničemu nepustili a ten Arsenal tady je jako o třídu dole, než jako normálně je. Ty hráče, co jim tam jako dávají, koho prodali a pořádně nikoho nenakoupili, to je strašná škoda, co s tím Arsenalem fakt udělali tady. A odobránění fakt by jako bylo bídný teďka. A má u sebe náplast. Bape, hra po první hrot u nás. Hroťáka ještě nehrál. Hodím tam takhle Foudena a hodím tam. Počkej, nemůžu ho dát na hrot Bapého. To nedává smysl. Bape musí dát tak takhle. Franky na Davida. David z první. kámo to nedal? údejchaný Odegaard už ze začátku, co byl. Teďka rozhodne zápas, kam odvajet na to si děláš prda ze mě. Odegaard už na začátku zápasu nemohl volat, teďka dvakrát útek. To si děláme děláš srandu. Pojď, kámo aspoň remíza. Tady nesmíme ztratit body pojď! Ne, kámo. On to pískl. On nenechá ani roh. Tak to jsi blázen, kámo, já tady ztratil body s Arzenálem. To mi může stát jako reálně titul, kámo, Arzenál. A já ho tady zdysil o poločase. Je to hromada zahozených šancí a pak to přesně takhle dopadne. Já jsem vyhrál 14 na střely. 14 na střely. My jsme vylize teďka až na čtvrtý místě, kámo jako jeden zápas to tam všechno může změnit, ale to je disaster, kámo, to je disaster. Haaland naštěstí ne, není zraněný, to by byl, byl úplný konec podle mě ty sezóny. Teďka nám musí trošičku vycházet štěstí, že ty zápasy budu simulovat, teď zbytečně nestrácíme body. 2-1, gol dával Foden na Haaland, to je velice důležité. Tak máme tady simulaci proti West Hamu, který teda jako jde v boj o titul, ale to zápas, který si simulujeme, doufám, že nás teďka hra podrží. Hra nás podržela 3-0, Haaland, Haaland a Vinicius Junior, let's go. Čeká nás první semifinále proti Atletiku Madrid a kamo druhý semifinále United proti Barceloně. Přísám, že jestli budeme do finále proti United a já to tam nevyhraju, tak se zbázím. Ale první kolo si zase samozřejmě simulujeme, jak to teďka děláme tenhle celý díl a vyhráli jsme 2-1, takže Vinny a Haaland od nich dával Karasko. 2-1, hele, klidně vypadnu z ligy mistrů, když vyhraju kámo anglickou ligu. Fakt to vyměním, klidně to vyměním. Tak, čeká nás Brighton, simulace klasicky, výsledek bude 4-1 pro nás, Haaland, Bape, Bape a Franky Deong. Tak je tady odveta proti Atletiku Madrid, tak doufám, že nás teďka hra podrží a nenechá nás vypadnout, to bylo a prohráli jsme na penalty, kámo, takže jsme vypadli v semifinále, takže v finále Ligy mistrů nezopakujeme. Ale aspoň se můžeme soustředit na Ligu, ne? Hele. Říkám, Ligu mistrů jsme vyhráli, sice jsme ho mohli vyhrát znova, ale ta trofej už v mý sbírce je a co je teďka pro mě velice důležité je ta liga. Barcelona vyhrála 5-4 kámo, dobrá přestřelka, takže Atletico a Barca v finále. Dokonce zbývají 3 kola, je to hodně, ale hodně vyrovnaný. West Ham kámo, trošičku začal ztrácet, ale top 4 pro West Ham, kdyby byl před Tottenhamem, Arsenalem a Chelsea, to je neskutečný výsledek pro ně. Je tři kola dokonce, dva zápasy teďka simulujeme a jdeme do toho posledního. Snad to bude šance na titul. Ty jedna proti Barnley, let's go. Haaland, Haaland a Haaland, Haaland hat proti Barnley. Let's go, Vincent Kampany to bohužel proti nám nezvlád. Tak jo, je už, poslední simulace a jdeme do zápasu o titul. Snad teda, snad teďka neprohráme kam. Dva jedna, Haaland a Vinny. Jdem na to. Tak je před námi poslední kolo. Je to 83 bodů pro mě, 81 bodů pro Liverpool hraju teďka proti Sheffield United, který hoši je na 18. místě. Takže jestli teďka ztratím titul v posledním zápase proti Sheffield United, tak to tady rozkopu. Máme nevystřelné gólů, bohužel jsme dostali víc gólů jak Liverpool, ale reálně by nám mohla stačit i remíza, pokud by nevyhráli větším rozdílem jak o tři góly Liverpool, ale prostě radši si to pojistíme výhrou samozřejmě. West Ham bojuje o svoji ligu mistrů, má stejně bodu jako Tottenham, to je docela crazy. Ale Sheffield má taky kámo jako motivaci bojovat, protože hrajou o to, aby nesestoupili, takže si myslím, že to nebude vůbec jednoduchý. Jelikož je to, jelikož <coughs> to je poslední zápas, který tady, tady hrajeme, tak půjdeme v ty nejlepší možné sestavě, kterou tady máme. Ederson, klasický brance, Laporte, Guardiol, Cancelo, který jsem let vynechal, tak dva zápasy maximálně za celou, za celou, za celou sérii, protože fakt hraje skvěle. Mendes na levo, samozřejmě musí hrát Messi, kámo, ten je tady od prvního dílu Messi, takže musí hrát i poslední zápas tyhle ty série. Viní jako borec má nejvíc asistů a samozřejmě Haaland jako nejlepší střelec světa. Sheffield má šeška, budoucího dobrýho střelce, kámo, ale my je teďka jdeme poslat zpátky do druhé ligy a jdeme si vzít ten titul. Jdeme na to krámo, Krá krásný počasí, dívej na to. Začátek zápasu a od začátku jdem šlapat. Ne. Prosím tě, mohl bys to... Mohl bys to vzít s tím obráncem, my prohráváme kam 1 0 a tedy to je konec. Díle, co se mi tam dělo. Co to, dělala ta, co to dělala 14, proč jsem nemohl jít před toho hráče? No, takže klasicky hrozný začátek. To mi neříkej, kámo, že to tady v posledním zápase v nedám. Viní viny tentokrát nemáš komu nahrát, tentokrát to musíš proměnit sám. On to nepromění viny kámo, to mi neříkej. On do dotyk navíc úplně zbytečný. Messi. Messi gol, kámo. Kdo jiný? Kdo jiný než Lionel Messiáš? greatest of all time. Kam moc gol tuhle sezonu nemá, ale přísám, že tohle je nejdůležitější gol v celé sérii teďka. Jeho gol. Kamu ale jedna jedna, jedna, Musíme, musíme nějak dál. Kamu cancel, ten je dobře útočný, útočný, na tom. Na Franky Dejonga. Jonga. Franky, pojď. Dva jedna, kamu. Hráči, co teďka celou sezonu nedali gol, jsou teďka ty nejdůležitější. Let's go, let's go, 2 jedna. Ale samozřejmě není nic u konce, protože nehra vůbec zle a dej mu záchranu, takže oni se budou kamo tlačit dopředu. Vezmeme si zpátky, pojďme si, máš dostatek času na Frankieho. Je vzduchem na Halanda. Haland musí. Hlavičkou, pojď. 3-1. Konečně jsem to tou hlavičkou, kámo, proměnil. A Haland to tam poslal. Jeho kámo, ikonická oslava samozřejmě. Ale Frankieho asist. Konečně jsem dal hlavičkou go, tak jsem se to snažil udělat teďka díl a nejde mi to. Konečně. Messi na Halanda. Dorovnání rekordu je tady možná. Není kámo, je to těsně vedle. Tak v rychlost rychlosti sice kámo skvělá, ale zakončení nic moc, proto tam musí přijít Aranya Alvarez, ty vole. Který hraje neskutečně a já potřebuji, by ten Boris měl zakončit a Alvarez si myslím, že je přesně typ, který by mohl do ty otevřené obrany fungovat, i když není tak rychle jak jiný, ale myslím si, že by to mohlo být dobrý. Pěkně se vrátil Guardiol, ale Guardiol to kámo na servír. Oh. Mám zástavu srdce. A co to je za šanci tady? A je kámo, a je to tady, disaster se řítí. Dávám tam tým, berám to Laporte, ho čerstvého stopera. Alvarez, na prostoru, Franky De Jong. Frank může rozhodnout kámo, je to 4-2, Franky De ong, kámo, let's go. Kamaráde, Franky Deong, Jong, Messi, Haaland, tyhle se prostě dovedli k titulu, teďka poslední zápas. Kámo, už to pískní, už to pískní brachu. Už to pískli, je to 4-2. 4 fucking 2. Můžeme slavit, hele. Guardiol to dokázal, Franky to dokázal, náš tým to dokázal. Druhou sezónu slavíme titul Premier League. No jo, hoši, vemte to tam, běžte si to tam zvednout, zaslouženě. Tým Béros, kapitános zvedne trofej nad hlavu. Let's go, Oši, let's go, cíl splněn. Cíl splněn. Takže nakonec jsme tu kámo sérii ukončili skvěle. Máme ligu mistrů z první sezóny, máme Premier League z druhé sezóny. Byly to nervy, ale cíl jsme splnili a série je úspěšně zakončena. Oni se tomu Liverpoolu remizovali 1-1, takže my bychom to měli, i kdyby jsme kámo prohráli, ježíš šmara, Ještě že tak, ale ještě že tak. Ještě jsme vyhráli, aspoň byl větší klid. Takže ligu jsme vyhráli o 4 body nad Liverpoolem. Třetí United, West Ham to nakonec kámo dokázal a bude hrát ligu mistrů. Čtvrtý místo, kámo, gratulace. A tom byla krásný osmý místo, to je konferenční liga, půlce na pletu, to je tak hezký. A Sheffield na Forest a Queen's Park Manchester se stupují, no, to mi mrzí. FA Cup kámo vyhrál Fulham nad Liverpoolem, takže Fulham nevyhrál titul ani, ani, ani FA Cup, crazy. Carabao Cup kámo, kámo taky prohrál Liverpool, vyhrála to Chelsea, ježí ten Liverpool by byl Barco Barcelona vyhrál ligu mistrů, Evropskou ligu vyhrál Lyon nad Liverpoolem, kámo Liverpool prohrál úplně všechny finále, plus aj o titul, kámo, tak ty jsou med. Konferenční ligu, kámo, vyhráli Brun, kámo, nad Realem Betisem. jsem to si až srandu. Nejlepšího střelce obhájil Haaland, takže stejně jako v první sezóně, tak v druhé sezóně Haaland, nejlepší střelec ligy s 31 gólama. Myslím, že měl úplně stejně minulou sezónu, takže docela crazy výkon, konzistence, kámo, na prvním místě. Frenkie Vinicius Junior se dělil o první místo v asistencích. Úžasný, čistý konta tam úplně nejsme, to nevadí. A na žlutý a červený karty jsme taky nevyhráli a to je dobře. <laughs> Já děkuji moc, že jste dokoukali celou sérii až do konce. Na to, to moje úplně první série tady Fifi na YouTube, takže 100% na to kamo nezapomenu. Tady tam ten safety kariéry si stejně uložím, takže pokud by tady třeba bylo nějakých 20 lajků, nebo přes 20 lajků, tak někdy v budoucnu třeba na streamu to můžeme dohrát klidně do pěti sezon, že by jsme to jako neukončili úplně, protože ten tým je fakt crazy, takže v tom klidně můžeme pokračovat někde na streamu, že pokud byste to někdy chtěl vidět, 20 lajků. 20 lajčíků a můžeme se někdy na to na streamu. Teďka už nás čeká jiný série, už teďka v týdnu vyjde nová kariérka. Vybrali jste Road to Glory, takže to bude Road to Glory za tým z druhé anglické ligy. Všechno se to dozvíte včas a brzo. Teďka vám přeju krásný den. Připojte se na Discord, pokud tam nejste. Dávejte lajky, odběry zvoneček, pokud chceš, aby ti vyskakalo uznámení, když vyjde video nebo když je stream. Ještě jednou pěkný den. Vidíme se brzo a... čus. Chłopaku, twoich ludzi na melas Bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach Z lewej suka daje dupy, z prawej kolega A ten pojem story, że już poznał rapera Nie wierzę, afera Wsiąka chyba zabiera Nie wierzę, wierzę. afera o impreza